na základce jsem nebyl moc oblíbený a hlavně co se týče tělocviku a takhle, tak to bylo fakt dost na hovno. No a jak skutek utek, tak vždycky já jakožto neoblíbený na základce a neoblíbený jakoby na tělocviku jsem vždycky buď byl na fotbale v bráně, protože nic jiného jsem nedovedl. Možná i tohle byl ten, no to je jedno. No a když jsem nebyl v bráně a když se dělalo nějaké jiné činnosti, tak jsem musel běhat. Jak kokot jsem běhal několik kilometrů za hodinu. Jelikož jsem byl velmi tlustý, tak to bylo pro mě něco hodně nečekaného. No ale pak jak jsem šel na střední, tak jsem měl takovou fyzičku, že všichni tam proti mě vypadali jak malí debilní čupky, ale to od věci. No a měl jsem takového tělocvikaře, který mě neměl rád. Byl prostě na mě zasedlý jak král na trůně. A já jsem byl ten trůn, který prostě snažil všechno, i jeho posranou brdel a tak, jo, jestli se ptáte, proč mám tenhle oblek, tak protože jsem kurva drsnej a můžu ho mít. No, dál, ale jednoho dne se něco stalo. Běhal jsem jenom 2 kilometry za celý ten den a pamatuju, jak jsem řekl, pane učitele, já už nemůžu.